Dobré odpoledne, vážení a milí. Člověk si pod pojmem historie představuje nějakou knihu. Já nejsem kniha, ale přesto jsem kus historie, která ještě zaplať pánbůh žije. Jestli si představujete, že budu povídat nějaký proslov, tak jste na omylu, já neumím dělat proslovy. Já umím jenom trošku vzpomínat. A tak začnu trošku vzpomínat. Třeba na to, že jednou z učitelek té pražské židovské školy, o které tady byla zmínka, byla zrovna moje máma, Irma Lauscherová. A zase ještě takové známé jméno. Jeden z jejich žáků byl Petr Ginz. A podíváme-li se na to vyučování, máma měla se svým nejchytřejším žákem jeden veliký konflikt, on se totiž nechtěl učit německy. A tak každou chvilku, podíváme-li se do jeho deníku, si tam přečteme. Lauscherka mi zase napařila trest. Jaký trest to byl? No máma říká, no to nebyl trest jako 100krát napíšu, nesmím zlobit, nesmím zlobit. Ne, on dostal za úkol jednu větu vyčasovat, vyskloňovat, aby se prostě v té němčině poučil, to byl trest. Takže ono to byl takový trošku pedagogický trest, to je jedna taková vzpomínka. Druhá vzpomínka je, já jsem vlastně vůbec nemohla být školákem za protektorátu. Bylo mi 6, když mě přivezli do Terezína a přesto už jsem v té době uměla číst, jak jsem se to naučila, no tak celkem jednoduše. Stáli jsme s babičkou totiž ve frontách, které ani do školky jsem nesměla, a já jsem si četla, hláskovala jednotlivá písmena, jak se jmenovaly nápisy na obchodech. Jeden byl Meinl, tak jsem se naučila písmenka M, E, I, N, L. A tak dále, a tak dále. A když jsem přijela do Terezína, tak už jsem uměla číst. S psaním a tak to bylo horší, to už jsem se naučila v Terezíně. Ano, měli jsme tady vyučování. A když dneska přijdu do škol a říkám, my jsme se nesměli učit, tak říkají, vy jste se měli. A říkám, no jo, měli, ale nesmět chodit do školy, víte, jak je to smutný, jak těžko člověk hledá kamarády. A zvláště já nesměla jsem ani na dětské hřiště si hrát s českými dětmi. Teď já byla ráda, když jsem přišla do Terezína, do dětského domova, kde jsem měla zase kamarády. A měli jsme tam vyučování, jo. No ale protože jsme se nesměli učit, co dělají děti nejradši? Vždycky to, co je na truc. Tak jsme se na truc učili. A kluci, ti byli vždycky pyšní, když stáli na hlídce. Měli jsme domluvenou nějakou písničku, kterou si měli jen tak nenápadně pohvizdovat, kdyby náhodou se objevilo nebezpečí. No kluci byli pyšní, že stojí na hlídce a my jsme se klidně učili. Takovou malou vzpomínku z vyučování terezínského. Dostali jsme třeba nějaké vysoké číslo a měli jsme odečítat. A kontrola byla, že se člověk doodečítal až k 0. No a když se nedoodečítal, tak si musel hledat sám, kde udělal tu chybu. Takhle se vyučovalo v Terezíně. Pamatuju si na jeden diktát. Byla to nějaký takový krátký příběh, jmenoval se Myšák a začínal: myši žili v malé díře v koutě sklepa. No já jsem napsala: myši žili měkké i. A dostala jsem to podtržené jako hrubku. Já jsem se hádala. Proč? Proč si napsala měkké i, když přece shoda podmětu s přísudkem? No jo, ale teď tam byl mezi nimi myšák. Takže to jsou takové moje malé vzpomínky z vyučování v Terezíně. No, je to trošičku takový humorný příběh, ale jenom to ukazuje, že jsme mohli o svých chybách diskutovat, že jsme se učili z vlastních chyb. Myslím, že to bylo docela dobré. Ale hlavně, když potom válka skončila, tak já měla jít poprvé do školy. Já nikdy předtím ve škole nebyla. Tak maminka mě vzala do školy, která přináležela bydlišti. Tam řekli, jo, tak ji zapíšem do 3. třídy, bylo mi 8,5. A máma říká, no ale ona už vlastně
tu 3. třídu má zvládnutou, nešlo by to do 4. Nešlo. Tak máma mě zase odvedla do nějaké jiné školy, která teprve vznikala s rozšířeným jazykovým vyučováním s angličtinou. A tam řekli, no tak my tady máme zrovna skupinku dětí, které dělají přijímací zkoušku. Oni dělají sice do 5. třídy, no ale ať ji zkusí dělat sebou. No já jsem tu zkoušku udělala do 5. třídy. Paní učitelka říká, ale teď my ji nemůžeme vzít do 5. třídy, na to je příliš malá, no tak aspoň do té 4., že bychom ji vzali. Takže díky terezínskému vyučování jsem se dostala klidně rovnou do 4. třídy. 3 třídy jsem přeskočila. Takže asi to vyučování nebylo tak špatné. Ale to nejdůležitější, co právě v Terezíně bylo, že to nebylo jenom vyučování, ale právě ta výchova. Výchova k tomu kamarádství, výchova k spoluzodpovědnosti za ty ostatní, výchova, že musíme dávat pozor, aby ti ostatní byli v bezpečí, proto stojíme na hlídce. Prostě takovéhle maličkosti z nás vlastně vytvářely lidi. A ještě k jedné věci se zmíním, já jsem totiž taky jedno z těch Pitrových dětí. Pitr totiž ne, že zachraňoval děti po válce, to už byly děti, které přežily. On je hlavně zachraňoval ještě i za války, kdy se je pokoušel, pokud to jenom trošičku šlo, ukrýt. Většinou se to nepovedlo, ale myslím, že pár jich takto zachránil. Ale pamatuju se právě na Pitra, který seděl s náma v jednom z těch zámečků, které byly zotavovnou právě pro ty děti, které se vrátily z koncentráků. A teď jsme seděli večer u táboráku a čím jsme zahajovali? Vstyčením československé vlajky a zpíváním československé hymny. A pak jsme seděli kolem něj a všichni se k němu tlačili, co nejblíž to šlo. Protože on byl skutečně pro nás někdo ohromný. My jsme ho milovali, my jsme ho zbožňovali, pro nás byl stělesněním toho domova, kam jsme se teprve vraceli. Tak to je pár takových maličkých vzpomínek jednoho z těch, kdo nemohl být za protektorátu školákem. Já vám děkuji za poslech.